Mám na Ukrajině sestru s rodinou a mám sestřenice, bratranci, mám jako přibuzenstvo ještě. Já jsem se synem odjížděl před 14 dny, když jako byla jako mírná Ukrajina, tichá Ukrajina. Poslala mi tam manželka, dcery, zeťák, rodiče, tam moje ségry, sestřenice, jako je na zvadě. A je tam poslední dom, kde jsou blízký, který teďka zažívají tu situaci. Zdolili mě rodiče, chodci, mám invalid, tata taky už moc nejtěžko chodí a mám dceru. Děda, babička, dom, kamarády. Manžel byl v armii, schodil. Já tam mám rodiče, třeba otec je teď v Armádě, a mám mamu v Kyjivě, mám babičku, mám tetu, stříce, bratrance, kohokoliv. Někde je v Kyjivě, někde je na cestě směrem Evropa. Mám na Ukrajině staršou dceru. Tetinka. Segru. Rodinu. Já tady jsem stihla se mnou, dcera nechtěla nechat. Ne, ne. Čata, za tě dva dní, tak vůbec jste nemohli ani mluvit. Se mluvit s ním po Viberu, po tom ahoně ani mimo nemluvit. Třeba to strachu, ale to... Češi, ať pomáhají. To jako má to cenu. Má to cenu za záchranu lidských životů, ale hlavně životu dětí, život u budoucnosti. Co by mě nic pomáhalo, je už i to, že se mi ozve strašně moc lidí, který znám, který jsem třeba dlouho neviděl, že mě podporují, že oni myslí a že se zeptají, jak můžu pomoct, protože to opravdu má svou váhu. My moc děkujeme Češi, protože nám hodně pomáhli i pomáhají dál. Děkuji moc. Sami to prostě neznáte, protože my jsme mali a my jsme taky domovci, jak na nás je to spolky. Člověk tisní je dost, ale ta prověřená společnost, který můžeme věřit. Jako můžu jenom věřit, že jako věru celé Ukrajiny, jako fakt klobouk před váma dolů. Jako Česko je jako fakt, Česko nás podpořilo a i celý svět. Takže jako moc krát děkujeme za to, že jako ta Ukrajina jako nezostala aspoň tak sama. Dokažte, že jste s námi. Dokažte, že nás to nemáte smutná. Dokažte, že to skutečně není pravda. Život nejde na smrti a světlo nad temnotou. Řekl dnes Evropském parlamentu ukrajinský prezident. Ukrajinský prezident promluvil v Evropském parlamentu proto, aby získal mezinárodní podporu. A jak je vidět, tak tady u nás jí má. Děkujeme. A vzpomeňme si na to, co prožilo Československo a co prožila Česká republika a Slovensko. Vzpomeňme si na to, co pro nás znamenalo, když přišla zahraniční podpora. Vzpomeňte si na rok 1990, Ren Strahovský koncert. Strahovský koncert Rolling Stones, který byl pro mnohé zlomem a vstupem do svobody. Koncem totality. Tím, koho jsme sledovali asi nejvíc, byl Mick Jagger. Dnes je tady s námi jeho bratr Chris Jagger. Ladies and gentlemen, Chris Jagger, joining us for a concert for Ukraine. I just want to say it's a great thing you're doing here tonight. And myself and my brother will always stand behind the Czech people and the people from Poland and Moldavia and Belarus. Chtěl jsem jenom říct, že jsem moc rád, že jsem tady s vámi a že jak já, takový bratr budeme vždycky stát za lidmi z České republiky. Slavka! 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 Ukrajina! Dvě obrůžka! Slavka Ukrajina! Chris, it was the concert that we experienced at Strahov in 1990 by Rolling Stones. That was a stepping stone
to the freedom for many people in the Czech Republic. When do you think Ukrainians will have a chance to enjoy such a concert in your country? Well, I remember I came here and I met Václav Havel. Václav Havel. He was a great man. And also we're friends with another great man, Tom Stoppard, Czech playwright. So, Tom Stoppard. So I hope the answer is yes, soon. I will make the request. Ptal jsem se na to, kdy si myslí, že Ukrajinci zažijí něco, co my jsme jako Češi mohli zažít u Čechoslováci na Strahově, tedy koncert, který bude krokem ke svobodě, krokem k další části historie tohoto daného státu, a v tomto případě Ukrajiny. Říkal, já věřím, že to přijde. Rozhodně pošlu žádost, aby to přišlo. Dámy a pánové, Chris Jagger! I komorní orchestr České filharmonie pod vedením Jana Mráčka.